Ahoj tanečnice, vítám vás u dalšího dílu Shimmy drillu. Dneska se budeme věnovat egyptskému shimmy, budeme jej dávat do horizontálních kroužků pánví, dále se budeme věnovat twistu, k němu připojíme akcenty hrudníkem a také se budeme věnovat choo shimmy, takže se pořádně zapotíme. Jdeme na to. Dneska se budeme věnovat opět egyptskému shimmy, tentokrát jej ale přidáme do plynulého pohybu pánví a ve tvaru kroužku horizontálního. Takže nejprve v první sérii půjdeme egyptské shimmy a půjdeme výsun na jednu stranu, dopředu, na druhou a vzad. Tady si musíme dávat pozor především asi u těch výsunů dopředu a dozadu. Hlavně u toho výsunu dozadu musím vtáhnout to bříško, nevyklápím pánev ven, jo, za toho bříšku dovnitř. A když jdu dopředu, tak taky nevyvaluju břuch úplně ven, jo. Je to jenom lehunký výsun a zpátky krásně zatáhnu. Potom v druhé sérii tyto čtyři body spojíme do krásného kroužku. A to stejné půjde ve třetí a čtvrté sérii na opačnou stranu. Další cvik, kterému se budeme věnovat, je twist. Ano, je to twist, do kterého budeme dávat akcenty hrudníkem. Takže nejprve v první sérii čistě jenom twist, ať se na něho zvykneme. Držíme krásně paže. Ta ruka je velká. Tak držíme hezky paže. V druhé sérii zase zvedám hrudník nahoru, uvolňuji dolů. Mám tady vtaženo, tohle je střed, který musí být vtažen. Nahoru a dolů. Jo? V třetí a čtvrté sérii přidáme akcenty, to znamená nahoru. Akcentuju, tak. Při těch akcentech nahoru, pozor, ať se nám nevyklápí pánev, jo? Tady je to krásně zpevněné. Tak. A když jdu dolů, tak zase myslím na tu vrchní část přímého břišního svalu a mezi žeberní svaly, tak jak jsme si říkali v prvních shimmy drillech. Tak, a třetí bude čuču. V tomhle vedru to je docela mazet, ale jdeme na to. Třetí bude dneska teda čuču. Nejprve půjdeme na místě, prosím. Nejdůležitější věc, když děláme choo shimmy, boky se hýbou. Často můžeme vidět, nebo mně se to taky stávalo, že jsem měla choo a najednou ty boky přestaly, jenom ty nohy. Jo, tak prosím vás, bacha na to, pořád musí pracovat boky. Proto začínám na celý chodidle. Začnu pánevním shimmy a z toho se zvednu na pološpičky a rozcupitám. Jo, nejprve budeme trénovat na místě, potom si přidáme pohyb ze strany na stranu. Tam je velice důležité, vidíte moje nohy v zrcadle, tam je důležité, když se pohybuju do strany, když jdu doprava, mít pravou nožku vepředu, respektive teď z vašeho pohledu, když jdu dolů, tak levou nožku vepředu a naopak. Je to z toho důvodu, aby se nám nerozutekly nožky. Jo, kdybych čučulovala takhle, tak se nám může stát toto a to nechceme. Takže pozor na to, jo? A půjdeme doprava doleva. V třetí sérii si budeme točit za jedním ramínkem a potom za druhým. A ve čtvrté sérii půjdeme jenom výsuny boku, respektive twist v choo shimmy. Jo? Tak jdeme na to. Thank you.
Thank you.